David Žbírka je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Co si cestou jsem poslouchal? Co, já myslím, že byl vypnutý rádio momentálně. <laughs> A naposled, co jsi spouštěl záměrně? Naposled, co jsem si pouštěl záměrně? Jako teď jsem poslouchal nový Depeche Mode nedávno. Aho. Tak to je takový poslední, na co si vzpomenu. No. co na to říkáš v porovnání s tím, co dělali teď posledních 20 let? No, já si myslím, že asi nejlepší deska za hodně dlouhou dobu od nich, rozhodně nejlepší single za hodně do, dlouhou dobu. Uh, takže já myslím, že v pohodě, no. dobrý je to. Když začneme úplně chronologicky, jak je obvyklý tady v tom pořadu, uh, co byla první písnička, na kterou si pamatuješ? Byla to nějaká tvýho táty nebo nějaká úplně jiná? To první písnička, co si pamatuju, Možná, že by to měla být nějaká tátova, ale to nevím, která přesně by to byla. První umělec, na kterého si pamatuju, je Michael Jackson. Fakt. Uh, protože jsem ho jako malý hrozně imitoval, všelijaký tance a tak. Uh, takže to je taková upřímná odpověď, možná kontroverzní, ale... <laughs> ty jsi ročník 95, což je vlastně rok, kdy vyšly třeba debitový album Eleni z Morissette, vyšlo Melancholy Infinite Sadness, What's the Story, Morning Glory. Na čem si ty vyrůstal? Jakou hudbu si poslouchal vlastně, teda kromě Jacksona ještě? jako první? No tak samozřejmě u nás doma hráli hodně Beatles Jasně. a celkově 60s prostě, a, ale i různé jiné věci. Já osobně jsem začal si vybírat hudbu, co byly takové první věci. Z nějakého důvodu jsem hodně poslouchal Guns N' Roses uh, a Nirvánu a jako prostě jako rock jsem poslouchal takový, jako, dejme tomu klasický rock by se to dalo nazvat. I když bych nechtěl podávat Roses a do stejné kategorie, ale no, tak jako až, až, až potom nějak v 15. jsem si, uh, jsem nějak naskočil na jako na emo vlnu a začal jsem poslouchat, uh, dejme tomu, méně uh, mainstreamové věci, ale no, jako roková hudba, asi na tom jsem vyrůstal. Táto měl všelaký mixy, různý CDčka ze všech jako dekád, měl sestavený prostě podle něj nejlepší věci 60., 70., 80., 90. let, takže já jsem měl takový jako... Skripta prostě k dispozici. Jo, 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 takže jsem měl nějaký přehled takovej všeobecný jako už od, od, malička, no. Ty jsi začal hrát už v útlým věku na v kolika přesně? Jako přesně úplně nejsem schopný říct, jako já jsem už nějak ve čtyřech letech dostal nějakou jako takovou dětskou sadu, prostě plastovou, na kterou jsem nějak hrál. A potom nějak tak celé dětství jsem tak nějak na ty bycí hrál, sám pro sebe. A nějak tak v pubertě jsem si uvědomil, že by se měl možná jako i trochu na ně víc jako strukturovaně cvičit. Ale tak dejme tomu od jak živa do, do jisté míry hrám na bicí. Tu táta samozřejmě byla jedna z největších hvězd československé pop music, což jako může být motivující a vlastně i demotivující, takový to překročení toho stínu, že jo. On vlastně spíš tě třeba v tom podporoval, nebo ti říkal, hele, na tohle si dávej pozor, takhle ne. Jak, jak, jak na to vzpomínáš? Uh, táta rozhodně uh, vždycky podporoval uh, mu nějaký hudební rozvoj. Neřekl bych, že se mě snažil motivovat na to, uh, nahlížet přímo z nějaký, uh, jako na nějaký show business, nebo tak, že by jsem se měl chtít zapojovat uh, do branže, ale rozhodně jako chtěl, aby jsem měl nějaký hudební vzdělání a uh, chtěl, aby jsem se učil hrát na klavír a tak, uh, aby jsem uměl hrát na víc nástrojů. Takže rozhodně tam byla podpora, ale nemyslím si, že tam bylo nějaký tlačení do, do jako, přímo do té branže, no. Ty jsi nicméně šel do Anglie studovat film, režii a střih. Proč vlastně netra hudbu? Já jsem tenkrát měl nějaký takový uh, názor, že bych neměl tu hudbu studovat. Já jsem měl hrozně rád vždycky. Jakoby, Ty samouky. Samouky a byl jsem takový pseudopankáč, hodně, hodně pseudo, ale měl jsem rád pankovou hudbu a ten přístup, takže mně přišlo, že jako. Uh, být v tom vzdělaný jako takhle akademickým způsobem je nějak špatně. Nebo že by mě to spíš jako demotivovalo učit se věci, co mě třeba nezajímají a dělat něco podle toho, co mi někdo řekl. Takže jsem vybral jako věc, co mě bavila jako druhá asi nejvíc. Teď, když jako na to koukám uh, zpětně, tak uh, na to nekoukám takhle pesimisticky asi bych i tu nějakou hudební produkci nebo tak šel studovat. Mm -hmm. Ale tenkrát mi prostě přišlo, že bych radši to dělal podle sebe. No. Já jsem u tebe zaregistroval první kapely, nějaký jako třeba rok 2014, projekt Shallow, že jo, kde jsi jako hrál na ale předpokládám, že to bylo v Anglii, to asi, ale nebyla tvoje první kapela, měl jsi nějaký ještě v Česku, bych řekl, co to bylo? No my jsme jako hrávali hlavně s kamarádem Oliverem Torem už od malička mm -hmm. v různých kapelách, jako měli jsme takový pseudokapely, už jako malý, tam byla nějaká taková Uh, Roková kapela, co se jmenovalo The Black Crosses, což teda. Uh, z toho nebyl ani jediný song, co bych někomu ukázal, ale potom jsme spolu hráli v různých školních kapelách a za založili jsme pop-punkovou kapelu Up Against It, uh, se kterou jsme uh, v Čechách hráli docela dost, když tam bylo tak nějak mezi 15 a 17, 18, možná. No a potom. Uh, jak jsem se vlastně odstěhoval do Londýna, tak ještě tam jsme spolu s Oliverem Torem založili právě Shallow, se kterým, s tou kapelou jsme nahráli jenom dva songy, který ani nevím, jestli ještě někde visej a odehráli jsme možná jenom dva koncerty, takže to taky nebylo nějak, uh, nějaký úplně ambiciozní projekt a vlastně až potom uh, o pár let později, co jsem žil v Londýně, jsem začal hrát ve víc kapelách, co už byly potom hodně aktivní, no. Ono k tomu Oliverovi, on se potom vlastně odrodil od toho Pankroku. Dneska je to vlastně ceněný technoproducent. Jít tímhle směrem, jako on to tě lákalo? Uh, já poslouchám hodně jako elektronické hudby, i uh, jsem hodně v kontaktu pořád s Oliverem a poslouchám, co dělá, a my si posíláme navzájem svoje věci. Uh, já na, na téhle desce, co jsem teďka udělal na té svojí, tak tam jako i nějaké náznaky elektronické hudby tam jsou, takže já to mám rád a asi do budoucna by jsem to tam chtěl zakomponovat i víc. Ale já si myslím, že Oliver byl vždycky lepší v té technické stránce věcí. On už tak jako když jsme hráli v té pop-punkové kapele, tak on nějak přirozeně začal jako směřovat k té produkci a dělal DJ všude možně a potom prošel různýma fázem elektronické hudby přes dubstep a drum and což už určitě by nechtěl, aby jsem lidem na veřejnosti říkal, že to dělával. <laughs> <laughs> přes Stydí se, jo, za dubstep. Techno, teďka všelijaký sound design, <laughs> uh... Myslím si, že už by to nechtěl škatulkovat do nějakého žánru teďka pří, přímo, ale já nevím, za co se stydí, ale myslím si, že, že, že se s tím úplně neidentifikuje už teďka. Každý jak začíná, to je jasný. Kde jsi vlastně v tom Londýně žil, protože v Londýně se dá hudebně zažít úplně všecko, a každá ta čtvrtejná, typoval bych nějaký Camden. Já žiju v Londýně dost jako. Nebo žiješ vlastně pořád tak? Uh, Já žiju v Londýně dost mimo. Uh, mimo dění vlastně. Já jsem se na... říká. No trochu, jako já jsem na Mozu Hill, což jako historicky je čtvrt hudebně důležitá, protože o tam teď jsou Kings a mají tam kousek studio Kong, ve kterém jsme i táto hmm. desku nahrávali, ale uh, tam se vlastně hudebně toho moc neděje, já se jakoby by uh, tam já vlastně jenom tak spím a potom se pohybuju uh, hlavně ve východním a jižním Londýně tam to jako asi nejvíc se odehrává. Teďka Camden už si myslím, že je takový... Už, už to tam chcípá? Už to na něco dobylo? Už, už dlouho ne, no to je takový turistický spot no, trochu, no. Že tam mají, mají tam někde uh, namalovanou Amy Winehouse na stěně, ale že by tam se objevovali ty uh, jako mladí exciting umělci, to asi spíš ne. Ale no, jako ten East, East a South London, tak mají takové svoje scény, no, jsou. Uh, asi nejvíc teďka jako uh, nejvíc fungují. No. Ale ještě, když se vrátíme k těm studiím, tak vlastně, jak se říká, to dospívání, takový, dá se říct, hudební i lidský v tom Londýně, člověka určitě dost ovlivní. Co jsi tam tehdy vlastně zažil, viděl? Protože dá se tam zažít fakt všechno. No, v, Lond v, Londýně rozhodně člověk si rozšíří obzory čistě jenom tím, když tam chodí na akce a baví se s lidma. Je tam těch různých scén fakt hodně. Uh, Jo, asi, asi by se dalo říct, že jsem tam zažil všechno hudebně, no, od nějakých jako ilegálních raveů po prostě uh, indie singer-songwriter, lidi s akustikou, uh, je tam fakt všechno, no, nedá se to úplně schrnout, takhle v rychlosti asi. Ty si založil potom projekt, myslím, že se hrál s kapela Human Pet nebo Pet Human, teď si nejsem jistý, Human Pet. Human Pet, ano, ano, a ta ještě existuje nebo ne vlastně? Jako my jsme si nikdy neřekli, že jsme se nějak rozpadli nebo tak, ale už asi od už tak dva roky jsme spolu nehráli. Možná, že se to ještě nějak jako znovu dá dohromady a něco vymyslíme. Ale nějak prostě přirozeně jsme přestali spolu hrát. Ale jako ví, já se vídám pořád s, s těma klukama z té kapely akorát. Uh, myslím si, že každý týka dělá svoje vlastní věci. No. Uh, nicméně, ty nejsi jenom uh, syn slavného otce, máš kariéru, co stojí na vlastních nohou, vlastně máš projekt. Uh, Sunbrella, se kterým jste teďka vydal před měsícem Fouse, s uh, skvělou deskou Hardware, slyšel jsem uh, mi, fakt se mi to moc líbilo. Uh, jak vlastně vznikl tenhle ten projekt, který je vlastně prezentovaný jako tvůj projekt primárně, kde, kde na věcí, hraješ na kytaru, zpíváš? No, je to vlastně uh, víceméně moje záležitost. Uh, když hrajem live, tak jako a hraju na kytaru a zpívám, ale na desce hraju většinu těch nástrojů, teda ještě s pomocí jako producenta Patrick James Fitzroy, který vlastně dělal obě toho desky se mnou. Uh, a Sunbrella vznikla jako vlastně um, tak trochu ze zoufalství, že už jsem byl tak 23 roky v Londýně a neměl jsem žádnou jako aktivní kapelu a nenacházel jsem ty správný lidi, se kterými dělat nějaký projekt, tak jsem se rozhodl, že si nahraju nějaký písničky vlastně sám. A to jsem udělal a potom na základě toho jsem začal hrát nějaký své první koncerty s tím projektem. Tak jsem potkal jakoby prvních pár muzikantů, se kterými jsem teda začal hrát. A o to tak nějak to postupně začalo růst no, že a postupně se to posouvalo vlastně z takového toho projektu, co se dělá v ložnici, po jako víc a víc vyprodukovaný sound, až vlastně se to dostalo k téhle desce, která už je jakoby, podle mě teda takový plnohodnotnější sound, ale vlastně to vyrostlo z takového DIY projektu čistě, který měl umožnit jenom něco dělat prostě v tom díně. Já když jsem to poslouchal, tak mě samozřejmě napadaly takový ty jména, co asi napadnou každýho. My Bloody Valentine, Time Impala, pochopitelně taky. Co vlastně ty tam vidíš jako inspiraci, co tě baví? Jako rozhodně ty My Bloody Valentine, byla velká inspirace, to jsem poslouchal hodně, když jsem na téhle desce pracoval a poslouchám to hodně, prostě celkově. Zároveň další kapely z tohohle období jako Slow Dive. Taky jsem hodně poslouchal jako 90s jako taneční hudbu typu, jak big beat věci jako třeba, já nevím, Chemical Brothers nebo Prodigy dokonce. Moby jsem hodně poslouchal a zároveň jako i modernější věci, které jako jsou těma 90 trochu uh, inspirovaný uh, taky méně známý umělce jako George Clanton nebo Gene Dawson, ale hodně, uh, já poslouchám fakt hodně hudby, takže tam těch inspirací je víc, ale jako ty, ty nejvíce jako jednoznačný tak rozhodně mají My Bloody Valentine, Slow Dive bych zmínil. No. Já jsem vlastně zmínil ještě i toho Kevina Parkera, Steve Impala, který je vlastně taky primární bubeník a říká, že hmm. když skládá, tak 80% vlastně toho skládání tráví zabicíma, bicíma, hmm. až potom dělá všechno ostatní. Ty jsi taky vlastně bubeník, ale i zpíváš a hraješ na kytaru jako on. Máš to podobně, že vlastně skládáš v těch bicích? Já bych neřekl, že skládám u bicích, ale řekl bych, že rozhodně ten rytmus a nějaký jako bubenický přístup k hudbě tam je skrz celý ten proces, jako ať už, jako když skládám něco na kytaru, tak ten uh, vždycky to má nějaký jako rytmus už v sobě fakt jako zabudovaný, který potom vím, že ty bycí budou muset hrát. Uh, nebo občas uh, začnu od nějakého beatu jako uh, už jako v softwaru si předprogramuju a do toho potom začnu hrát a z toho vznikne nějaký song. Uh, nějaký to bubenický cítění tam asi bude no, v tom skládání. Ten single Fever Dream se jmenuje Fever Dream, že jo? má uh -huh. skoro půl milionu uh, přehrání na Spotify, což je vlastně uh -huh. dost. Uh, jak vlastně se ta kariéra, jak se vlastně jako rozjíždí Sambrela a myslím jít za hranicema? Vím, že třeba Steve Lamak vás pouštěl v rádiu, jako třeba co Zane Lowe, dostalo se do k němu už? Zane Lowe k tomu se to asi nedostalo, ten, ten, asi má moc práce s rozhovorama z Gorilla, a tak podobně, <laughs> ale... Pro, uh, pro Apple Music. no, no tak. Ale uvidíme, no. Těžko říct, komu to může všechno dostat. Já jako... Uh, ten, ten, projekt jako relativně furt je docela v plenkách, jakože že takový dejme tomu, nějaký indie following to možná má, jakože jsme schopni dostat do klubu 150 lidí. Ale, do klubu v Anglii teda samozřejmě. V Anglii, no, no což... V Čechách nevím, kolik můžeme dostat mm -hmm. do klubu, protože jsme to ještě nehráli, ale snad to brzo zjistíme. Uh, nebo teda hráli jsme na metronomu, ale vlastní koncert jsme tu ještě nehráli. Uh, ale uh, nějak jako přirozeně se to na tom Spotify uh, rozjelo v těch algoritmech. Ani nevím, jak, že to poslouchají hlavně lidi, jako v Anglii a v Americe, což je fajn. Uh, zároveň těžko říct, kolik těch lidí jsou ochotní si koupit lístek na koncert a tak, ale. Uh, já doufám, že to je, že to je dobrý, uh, dobrý znamení. Že, že to takhle jede samo. Ty čísla a že to lidi poslouchají, lidi mi píšou uh, všude možně ze světa, takže. Uh, snad to je dobrý znamení. Jo. Já se na to chtěl i ptát, jaká je vlastně, protože na tom Spotify for Artist vidíš vlastně, kde to ty lidi si pouštějí. Mm -hmm. A samozřejmě v Anglii, v Americe nebo na Novém Zélandě je vlastně nikoho nezajímá, že se syn Mekyho pochopitelně, tam to funguje samo o sobě. Takže kde je, kde je, vlastně ta hlavní fanbase teďka v tuhle chvíli pro Sunbrella podle těch statistik? Já, já, mám nejvíc posluchačů v Londýně, což asi je přirozený tím, že tam nejvíc hraju a nejvíce pohybuju a zbytek potom je hlavně Amerika uh, z nějakého důvodu, ale i o tam tati lidi uh, si nejvíc objednávají desky, uh, když je kupují přes Bandcamp nebo tak, jako posílám, tak polovina desek kde podle mě do Ameriky a zbytek tak nějak jako různě po Evropě, občas něco do Japonska a tak, ale no Londýn a potom takový ty větší americké města, jako já z toho, co si tak nějak matně pamatuju, tak tam je jako LA, New York a Dallas, uh, Chicago, takovýhle ty města. No. Jak se vlastně dá s tímhle pracovat dneska v Anglii? Potřebuješ třeba velký label a jako snažíte se podepsat u někoho, jako mm. oni teďka sfúzovali já už vlastně nevím, který existuje, který, který už pohltili ty ostatní, nebo vlastně to není zapotřebí? Tak rozhodně nějaký větší label pomáhá, když třeba do toho dá nějaký peníze nebo zapojí své kontakty pro nějaký marketing a tak. Takže uh, já si myslím, že tomu se furt lidi nebrání. Každý by to uvítal, mít nějaký uh, label deal. Zároveň si myslím, že nemusí člověk čekat na label, na to, aby mohl něco udělat. Já, já už žádného labelu momentálně nejsem. Uh, všechno dělám vlastně. A jako ani nechceš sám. vlastně nestojíš, nepotřebuješ? Uh, že bych, no, rozhodně bych rád, kdyby nějaký label, který respektuju. Uh, se o to zajímal a uh, dal nějaký deal, jako tomu, tomu bych se rozhodně nebránil. Chápu, že kdyby Warner Music měl uh. milionový kontrakt, to se neodmítá pochopitelně. No ono včasu ten major label může být právě uh, může právě víc uškodit, než pomoct. Oni ty major labels často mají reputaci, že někoho někoho si k sobě vezmou a potom chtějí úplně přebudovat to, jak zní, což jsem nikdy nepochopil, proč teda by ty umělce si vůbec uh, proč jim dávají ten deal, když je potom chtějí úplně předělat a měl jsem několik známých, co podepsali major label deal a vlastně ten major label je potom chtěl úplně předělat a vlastně tím uškodili té kariéře. Tohle ale, jsem ale uh... vystavili i byli Eilish vlastně, taky chtěli předělat, ale nenechali se, chtěli, no. aby to točila s někým no to by byla tragédie, no, takže, uh... ale takový ty jako indie labels jako, já nevím, Domino Records nebo 4AD, Transgressive, Jasně. Captured Tracks, všechny tyhle ty... Rough Trade. Prostě ty no, byli. Rough Trade. Tak uh, to jsou podle mě ty nejlepší labely pro lidi, co nedělají úplně mainstreamovou hudbu a chtějí mít jako víc uh, svobodu v tom, co dělají. Uh, Samozřejmě Major Label má spoustu peněz, takže jako asi každý by to zvážil, kdyby to dostal. Ale občas to může být takový, že, že z toho uh, fakt... Uh, Zmizí ta duše potom a vlastně to potom ani nefunguje, jako nikdo to nechce poslouchat, no. Ale občas to vyjde, no. Jaký máte vlastně se samberela teďka plány? Vyšlo album, takže kde budete koncertovat? A vlastně jako je pro vás důležitý to promovat i v Česku, čistě protože vlastně jste se tady narodil, anebo vlastně chápeš, že to jsou dva světy, který ne, jako spolu ani nekomunikují, dá se říct? No, my budeme, uh, budeme hrát koncerty nějaký v Čechách i na Slovensku v létě. Vlastně dneska se bude oznamovat, takže to asi můžu už říct, že budeme hrát na popmese v Brně. Na to bude nalepen i koncert v Praze a, a pár dalších, který teda ještě si možná nechám pro sebe, než to bude, mm. než budu mít svolení, že to můžu říct. Ale budeme tu hrát a zároveň budeme hodně hrát v Anglii a doufáme, že i po Evropě já budu mít i takový mini koncerty v Montrealu a v New Yorku teďka v Dubnu jenom jako sám a s laptopem, jenom takový jako na rozcvičku tam. Takže eh, hrát všude, kde se dá, no, co nejvíc. Ty hraješ v Londýně, ale v několika dalších kapelách, Drugstore Romeos mimo jiné. Jak vlastně to vidíš dál s tou svojí kariérou? Tam chceš se zaměřovat hlavně na Sunbrella, nebo vlastně budeš bubnovat s víc projektama a doufat, že vlastně některý se odlepí od země víc? Já celkově bych asi nebyl schopný uh, se obejít bez toho, aniž by jsem aspoň v jedný kaple hrál na bicí, protože to je furt nástroj, uh, který, na který mě nejvíc baví hrát vlastně. Uh, takže já jsem vždycky měl a vždycky bych chtěl mít aspoň nějaký jeden projekt, kde hraju na bicí. Uh, zároveň Drugstore Romulus je kapela, kterou jsem poslouchal i předtím, než uh, jsem se k nim připojil vlastně jsem na ně narazil úplně náhodou na ulici kousek od svého studia, kde za mnou přišel basák té kapely. Uh, já jsem tedy nevěděl, že on je basák z Drugstore Romeos, ale on mě zastavil úplně náhodně na ulici a jenom se zeptal, jestli náhodou nehrajou na bicí. Na což jsem mu řekl, že hraju na bicí, že je fakt divný, že jsem mě takhle zeptal. Pak mi řekl, že je z kapely, to jsem mu řekl, že znám. A začali jsme spolu zkoušet a hrát, takže jako to, se Ale to úplně náhodou. Já vím, jak to poznal, protože ty takhle rytmy zveš pořád, když dvou šlapku těma nohama, víš, já jsem z toho všechno během toho <laughs> jo, zboru, to, takže možná podle je to toho. Možný, no, je to možný, je to možný. asi mu připadalo, že vypadám jako ubeník, no. Ale uh, já jako rozhodně uh, plánuji do budoucna, jak dělat Sandral, tak Drugstore Romeos, tak jak to jenom půjde a jestli ještě nějaký další projekt se objeví, asi bych se tomu nebránil. Zároveň vím, že Víc než dva projekty už by asi bylo těžký stíhat nějak jako uh, pořádně dělat. Ale uh, vždycky, když na to je čas, tak uh, čas a peníze, tak uh, taky lítám za, uh, za kapelu Golf Alpha Bravo uh, do Ameriky, mýho kamaráda Geba, uh, takže to nějakým způsobem asi taky ještě bude fungovat do budoucna. Lítáš přes Atlantik na zkoušky. No, na zkoušky, no, <laughs> Já vždycky přiletím, zkoušíme jeden, dva dny a pak jdem koncerty. No. Ty jsi ale taky spolupracoval s tím tátou samozřejmě v roce 2018, mimo jiné na uh, Double Albu. Kdy jste ale vlastně úplně poprvé začali plánovat, že byste něco udělali společně? No tak nějak 2020 asi to bylo. Já myslím, že táta začal jako psát nebo už začal nějak schromažďovat všechny svoje nápady na písničky a nové písničky, co už měl naskládaný. A nějak si nebyl jistý, s kým by na tom chtěl spolupracovat. A zároveň viděl, že já vlastně už jsem začal nějaký věci produkovat. Tak uh, jenom nějak navrhl, že by jsem měl udělat nějaký demo nahrávky, demo aranže, pár těch songů a nějaký mi poslal. A vlastně jsem udělal jeden a ten se líbil tak mi řekla, ať udělám další, tak jsem udělal další, ten celý byl, a tak nějak to postupně prostě vz, uh, vzniklo, že jsme si řekli, že uděláme celý to album, ale původně to mělo být jenom jako, že zkus a uvidíme, co tě napadne, třeba bude jeden song, třeba bude dva a vlastně to nějak tak jako přirozeně vzniklo ta spolupráce. To nicméně mluvíš o poslední věci vlastně mm. teďka, ale v tom Abbey Road, v tom 2.18, tam vlastně jsi byl taky aktivní, pokud se nepletu, tam si taky, vím, že jste tam byli spolu. Já jsem tam jako uh, byl u toho nahrávání. Takže byl jsi jenom u toho, ale nebyl jsi aktivní. A jako. měl jsem možná jednu, dvě připomínky nebo jako nápady, co se nějak použili, ale... Neřekl bych, že jsem tam byl u toho přímo aktivní. To Abbey Road, samozřejmě studio, ten název mluví sám za sebe a samozřejmě je známé, jak bylo významné taky pro tvého tátu. Jak to tam na tebe vlastně působilo vidět ho nahrávat v Abbey Road, ty, ty jsi byl u toho? Tak jako asi každý, kdo tam byl ví, že to je že to je silný pocit být v Abbey Roadu a vědět, co se tam všechno nahrávalo, nejenom Beatles, ale prostě kdo všechno tam doteďka nahrává, i aktuální umělci. A člověk je tam potkává na chodbě všelijak. jak tím se tam potkal? no táta se tam vždycky potkával s Gilesem Martinem, který je syn George Martina, producenta Beatles, Ještě. tak Giles Martin dělá všechny ty že jo, remixy. Teďka dělal naposledy uh, ty remixy Revolveru. Takže s tím se tam potkával často a bavili se spolu. Já jsem ho tam taky párkrát potkal, já jsem se tam nedovolil se s ním úplně vybavovat. Uh, a jednou jsem tam nosil kafe na nahrávání Jacka Bruce e Scream. Uh, tak tomu jsem naléval kafe tam ještě těsně předtím, než, uh, než zemřel. Uh, na jeho poslední desce. A no, John Williams tam nahrává vždycky vedle prostě v té velké místnosti, všelký orchestr a tak, takže tam ty lidi se tam pohybují. No. Jak vlastně velký význam pro tebe má hudba Beatles? Vzhledem k tomu, jak je známý, jak vlastně významná byla pro tvýho tátu? Uh, pro mě jsou Beatles hodně významný. Já vždycky jsem známý tím, že když uh, si někdo dovolí říct něco, to je jako, že Beatles jsou přeceňovaný, nebo že Ringo byl špatný bubeník, tak to nikomu neodpustím. <laughs> uh, který album máš, nebo který období máš nejradši od nich třeba? Já mám... Jako ono to záleží podle nálady, podle nálady vytáhnu různý období, ale moje nejoblíbenější bývá jako období, tyme tomu, Revolver se Pepper a Magical Mystery Tour. Mm -hmm. uh, takový to jako Taky psychedelic... Střed trošičku vlastně. No, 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 takový to psychedelic experimentální no. období, kde prostě uh, si nejvíc hráli s tou produkcí a tak objevovali nové věci. Uh, takový to nejbarevnější dejme tomu. Um, ale asi Magical Mystery Tour je takový moje úplně nejoblíbenější období, kdybych to měl dát jako na, mm -hmm. jedno, na jednu desku, nebo teda ono to bylo, jenom v Americe to byla deska, v Anglii to bylo EPčko, a to už je jedno. Um, ale to období Magical Mystery Tour je pro mě asi nejoblíbenější, ale podle nálady občas mám radši jako ty jednodušší, starší věci, jako Hard Day's Night, kde je prostě jeden hit za druhým. Uh, ale řeknu Magical Mystery Tour. Uh, neodpustím si otázku: Beatles nebo Rolling Stones? Uh, Beatles. <laughs> a z jakého důvodu? Já miluju Rolling Stones, já miluji Rolling Stones ale um, já si myslím, že u Beatles je trošku víc jako poloh, co si člověk může vybrat, že jako u nich najde i nějaký agresivnější rockové věci a zároveň melodičtější uh, věci. Zároveň si myslím, že oni byli lepší v tom udělat nějaký ucelený album, co funguje. Když to Rolling Stones byla taková víc jako singlová kapela, že měli jako silný singly a potom mezi tím takový jako bluesový standardy, dejme tomu. Ale asi záleží podle nálady, jako uh, Rolling Stones je jedna poloha, Beatles jsou jedna poloha, táta to tak viděl taky. Kdybych si musel vybrat, vyberu si Beatles, ale uh, Ono to jako líp funguje dohromady. Nakousl si tady tu spolupráci na albu, uh, které vlastně vyšlo. Posledné album vlastně nakonec se stalo posmrtným albem tvého táty, uh, což muselo být vlastně dost komplikovaná emocionálně práce vlastně hmm. pro tebe, co pro producenta. Jaký to vlastně jako bylo na, na tom dělat? No, pro mě to hlavně bylo hodně, jako hodně velká škola. Já jsem nebyl zvyklý produkovat pro jiný lidi vůbec. Já jsem produkčně vlastně pracoval jen na svých vlastních věcech. A vlastně jsem se musel hodně učit, jak produkovat jiný žánry a jak celkově produkovat pro někoho jiného, kdo má jiný hlas než já a jiný styl než já. Takže vlastně každý song na tom albu byl takový nový proces. Hodně jsem poslouchal produkci jiných lidí, abych se od toho učil. Takže já jsem vlastně neměl ani tolik času na to jako koukat z, tý, uh, z, uh, z toho osobního úhlu, protože bylo tolik práce, prostě tolik toho, co se naučit na té desce, že uh, že až vlastně potom, co ta deska byla hotová, tak jsem mohl uh, to nějak vstřebat takhle víc celkově. No. Pokud vím, tak ty písničky na desku jste ale ještě vybrali společně z nějakých snad 30 40 dem nebo tak něco, jak, jak to bylo? Jo, to se všechno vybralo společně vlastně. Myslím si, že jenom dva songy, co tam byly navíc na té desce, tak jsem potom já nakonec rozhodl, že se tam nedají. Až když jsme se blížili nějaké konci výběru už těch zaranžovaných demo nahrávek. Ale táto vlastně slyšel drtivou většinu těch demo aranží, takže mohl vědět, jakým směrem se to jakoby ubíralo. Vy tam máte i duet, to se od začátku taky plánovalo, že to bude vaše společná píseň? Ne, to vůbec. To, to byl jako původně úplně pomalý song, takový typu, já nevím, jako, e, jako prvá nebo pozry, nebo takový nějaký prostě takový romantický song to byl, to nejsi sám. A e, tam nějak úplně já ani nevím, co mě napadlo, proč mě napadlo to zrychlit a udělat z toho takový jako víc rádiový song ale nějak se to stalo a... A ujal se v rádích? No, to jsem rád, že se ujal v rádích, no. uh, Já jsem to teda neplánoval, a to se asi nedá ani plánovat, ale to ještě vlastně, ještě i když to bylo už ta jako rychlejší domohá nahrávka, tak se furt počítalo s tím, že by tam, že by to mělo být nějaký takový víc duet v telečím slova smyslu, že jako muž, žena. A až tak nějak fakt pozdě, když už, uh, když už se to blížilo ke konci, tak se rozhodlo, že tam budu zpívat já. Já jsem tam teda původně zpíval v té demo nahrávce, jsem to naspíval, aby jsem táto mohl dát nějaký demo, kde je i zpěv, tak aby viděl, jak to bude znít se zpěvem, tak jsem to naspíval a možná na základě toho se taky uh, rozhodlo, že, uh, že teda uh, jsme schopní to udělat i takhle jako s mým hlasem. Ale to fakt jakož tak na poslední chvíli se rozhodlo. No. Na té desce spolupracovali i ještě právě taky jako producenti Oliver Thor a Petr Marek z Midilidí. Petr Marek je známý fanoušek tvého táty a Oliver Thor je vlastně jako tvůj souputník hudební. Jaká to byla spolupráce s tím na téhle desce? Uh, no, pro mě spolupráce se všema lidma, co se na té desce podíleli, byla fakt super. Jak už jsem říkal, Patrick James Fitzroy, tak se mnou koprodukoval celou desku ten na tom udělal fakt obříku z práce. Oliver Thor mi pomohl hodně v tom tam dostat trošku modernější elektronický sound, který vím, že táta by hodně ocenil, že na té desce je. Táta jako hodně poslouchal aktuální hudbu a chtěl se vyvíjet pořád a nechtěl se vlastně zaseknout ve vývoji, takže pro mě bylo důležité, aby tam bylo nějak i ta jakoby, současnost na té desce reprezentovaná v čemž Oliver Thor hrozně pomohl na písničkách Ríša Snou a Posledné věci. A Petr Marek naopak mi pomohl tam dostat uh, éru, která je jak jemu, tak mě je hodně uh, blízká uh, desky Nemoderný chalan, Chlapec z ulice. Hloučeníče prostě tam. No, no, no dejme tomu. <laughs> tohle, tu éru prostě těch tří desek, uh, která byla vždycky moje oblíbená taková, tak... Uh, to jsem si tam vlastně já vecpal pro sebe, že se, to jsou takový ty fanouškovský, že si člověk řekne, proč, proč ten umělec nikdy neudělal ještě jednou něco takového. Tak jsem si to tam jako takhle fanoušek chtěl nějak dát a, a tím, že Petr Marek vlastně tak je fanoušek tohohle období hodně, tak mi pomohu to nějak uskutečnit, no. Ty jsi ale tošil taky videoklipy a právě i uh, pro svého tátu, dějuča například. Vím, že jste točili i snad dohromady se synem Lucie Bílé, s Filipem, ve dvojici nějaké mm -hmm. klipy. A jak vlastně vzniklo tohle spojení a vlastně věnuj se tomu, ještě, točíš ještě klipy? Já uh, točím furt uh, svoje klipy. Uh, Takže teďka ty aktuální, to jsou, to jsou tvoje? Teďka vyšel poslední klip, který mm. jsem nerežíroval. Mm -hmm. uh, většinou je režíruji já, ale teďka uh, vlastně včera vyšel klip na Single Polyester z mojí desky, tak což, což, uh, což režíroval Zach Watson, uh, uh, se kterým jsem se nedávno seznámil a který je fakt uh, talentovaný fotograf, a režisér, a kameraman. Ale uh, já se klipům furt věnuju, vlastně teďka poslední dobou jsem si o to dal trochu pauzu, ale rozhodně to bude dál pokračovat a vlastně jsme teďka uh, dotočili uh, tá, uh, klip na další song z, uh, z Alba Posledné věci uh, na písničku Ako boh, uh, který teda režírovala Karolina Beranová, ale na který jsem já spolu s Rafaelem Ruizem, mým kamarádem, napsal na mě ta scéna, takže jsem se na tom podílel uh, Trošku méně než na těch předchozích klipech, ale uh, byl jsem na natáčení celou dobu vlastně a uh, teď se to stěhá vlastně tohle dobu, kdy děláme ten rozhovor, uh, takže to rozhodně nějak bude do budoucna pokračovat takováhle práce. Když jsi vlastně studoval ten film, tak určitě v tom máš velký přehled. Kdo jsou tvoji oblíbení klipoví tvůrci, jako jsou to nějací takový výstředníci, jako, já nevím, Michel Gondry, Spike Jones nebo Domen Gavras možná? Nebo máš radši, když spíš ten klip víc slouží té písničce a ne neprosazuje se, tak ten režisér tolik? Já mám hodně rád, jako z aktuálních režisérů, tak uh, klip, režisérů klipů, tak hodně mám rád uh, Frank LeBon, který dělal hodně, James Blake videí a spoustu dalších, a ještě Aiden Zmiri, který dělal hodně klipů s FK Twigs. Mm -hmm. To jsou dva takový uh, moje nejoblíbenějších z takových těch. Uh, to je, myslím, syn si, Simona Lebonas do Rendu pokud se napletu. Uh, Tyho, to ani nevím, ale. Nejsem si jistý, ale myslím si, že ano. Asi to bude tak, uh, ale. Uh, z těch víc zaběhlejší, tak jako Spike Jones samozřejmě. A taky jsem měl vždycky rád, uh, myslím, že se jmenuje Tim Pope, co dělal všechny yes, kurácký yes, klipy, yes. To jsem měl vždycky rád, a, anebo jsme se tady bavili o Depešmu, tak Anton Corbin, jak fotograf, tak režisér, vždycky jsem měl rád jeho tvorbu, hlavně v 80. a 90. letech, ale vlastně i teďka ten poslední klip, co s nima dělal na uh, Ghost Again, byl fakt super. Uh, ale vlastně jsem teďka zapomněl, kam jsem s tím směřoval. Tam jsem se na oblíbený klipový tvůrce. A jestli máš rád, když se ten klip vlastně trošku vyčuhuje třeba z té písničky, dejme tomu, nebo když ten klip slouží té hudby a vlastně furt ta hudba je dominantní a jsou tam na nějaký obrázky. No podle mě nejvyšší, když to jako oboje na jedno, když by ten klip nějakým způsobem zvýrazní uh, nebo zapadne do té estetiky toho songu, ale fakt se s tím hodně vyhraje. Já, já mám rád, když ten klip fakt jako mě ohromí. No ale musí to zároveň chápat nějak uh, tu duši té hudby. Nemůže to být prostě jenom nějaký blikací klip, který uh, nesedí k té hudbě. No. Ty jsi ale spolupracoval taky s Lenny na jejím singlu uh, Wake Up, kde vlastně, pokud vím k té spolupráci, tě přizval Marcel, vlastně taky její kamarád, váš společný. Jak na tohle vzpomínáš vlastně? Co to pro tebe znamenalo, vzhledem k tomu, že jste oba vlastně studovali v Londýně, oba jste vlastně ze známých uměleckých rodin, já jsem vlastně Leny už uh, párkrát potkal, znal jsem ji už od předtím, než jsme, uh, než jsme spolupracovali na tomhle songu. A to byl fakt prostě takový příjemný jeden den ve studiu pro mě, kde jsem přišel, odprezentoval jsem mi song, nahrál jsem bicí, bylo to fakt jako příjemný. No? A, uh, takže na to, na to vzpomínám hodně pozitivně, takový fakt... Um, pro mě nestresující den ve studiu, což se uh, nedá říct o každém nahrávání. A myslím si, že, uh, že ten song dopadl fakt dobře, že, uh, že, že, že že ta produkce je na tom fakt fajn a my jsme nahrávali, vlastně to bylo, myslím, uh, Red Bull Music Academy studia v Londýně, kde i ten uh, inženýr byl hrozně super, myslím, že se jmenuje Tom Líč. Ten byl fakt fajn. Zároveň tam byl i Ondra Fiedler, se kterým jsme teď uh, spolupracovali na Marcelový desce vlastně a znovu s Patrikem Fitzrem jsme na tom dělali kus práce. Uh, takže to vlastně otevřelo dveře pro další spolupráci, no, která byla uh, fakt, fakt super. Ty žiješ v Londýně, do Prahy se přijel vlastně kvůli andělům, kteří ale budou ještě tenhle díl zveřejníme až po Andělech, vlastně. Takže asi už budeš zpátky. Jaké máš ale nejbližší plány vlastně pro 2023? Uh, nejbližší plány, no my teď budeme mít hodně hraní, uh, jak jsem říkala, už v Anglii, i v té Kanadě a v Americe. Tam budou takový minikoncertíky. Uh, samozřejmě ty koncerty v létě budou i tady v Čechách a na Slovensku. Já zároveň už pracuji vlastně na na nových věcech, nevím teda jestli to bude EP nebo deska, ale snažím se co nejrychleji dát dohromady uh, další kolekci uh, hudby. Um, takže no, to jsou asi takový nejbližší plány, možná ještě nějaký jeden klip z tohohle Alba vznikne. Já ti v tom držím palce a díky za rozhovor, měj se pro mě, hezky, ahoj. Díky, taky, ahoj. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz. thank mm -hmm. you